střechu, takže je v pořádku. Už se nám hejde se na kukuril. Jo. Co viděl? Viděl jsem, jak se rozsala kola. Či pak je vrmácklej. Na to připravený. Slyšel jsi švitry? Ne. Musel mít 4x4, aby to viděl. Ani to ne. To je těžký, jako se vidět. A kde můžeš vyhodit? Kam šel? Kam odjel.